Takže Robocop, Jirka Švarc. Jirko, prosím tě, tady tě Martin tě zabere. Co ty štychy tam pod tím nosem? No, půjdou ve středu ven. Je to jako výrazně lepší, než to bylo. Kdyby to nebylo dobrý, tak bych do toho rizika nešel, ale musím poděkovat doktorům ve Střešovické nemocnici a musím poděkovat vedení přední kopaniny, že domluvilo zápas ve Střešovicích, kde se mě to mělo stát blízko vyhlášené nemocnice, takže je to všechno v pořádku a jsem za to rád, že to bude dobrý. Jirko, navzdory tomuhle nepříjemnému zranění z minulého kola si dneska podal vynikající výkon, potržený chycenou penaltou, prostě to je obdivuhodný, jsi tam vlez a tohle to předved. No tak, že jsme tým, takže jako bylo to důležité za to 2-2 stavu, ta penalta, protože kdyby nám zase odskočili, tak myslím, že bychom to horko těžko honili na remízu. Na druhou stranu prostě tam byly skvělý výkony, prostě Pišta dal dva, Tomáš Pešír dal dva góly, že Dave Průša dal gól, Johnny, i když dostal červenou, tak mezi tím stačil lahůdkově nacentrovat, obrana podle mě hrála výborně. A prostě někdy jsou takový zápasy, kdy možná ani nejsme lepší, byť jsme většinu zápasů hráli proti 10 a vyhrajeme, takže o to je to cennější, ale klobouk dolů před celým týmem i před soupeřem. Zmeškali vynikající fotbalista a tentokrát si na tebe nepřišel, jednou si tam ještě honil po 4, teda potom vápně, ale ta penalta měl si přečtenýho, nebo jak jsi to vytipoval tu stranu? No tak my se známe, já bych řekl jenom trochu, protože to u nás zkoušel před divizí, nakonec tenkrát se k nám nepřišel, do toho kádru se tenkrát neprobojoval, ale je to výborný fotbalista. A nemyslím, že by mě pomohla nějak znalost. Snažil jsem se ho přečíst, co chce udělat v tom konkrétním okamžiku a povedlo se mi to. Každopádně nakonec výhra. Ty jsi sám řekl v nějakém rozhovoru, že do té branky musíš vlézt, protože držíš i nějakou individuální sérii. Je to tak? No tak to si myslím, že ne, jako já bych, kdyby to nešlo nastoupit, tak bych určitě nenastoupil, přece jenom už jsem starší a už musím o sebe jako víc, na sebe víc bát, ale šlo to, tak jsem nastoupil, jinak se samozřejmě hecujeme s největší brankářskou legendou, přední kopaniny Petrem Pavelkou, takže tímto Vorla zdravím a samozřejmě, že bych rád některý z jeho rekordů ještě překonal, ale každý zápas může být poslední, takže se k tomu vůbec neupínám. Každopádně dneska to byl 49., 50. v řadě, nebo co jsi na zaslech? Myslím, že to tak je, že teďka mám jako zakopaninu 50 v řadě bez přestávky, takže dobrý, ale já si myslím, že důležitější je, že se vyhrává, že jako loni na podzim touhle dobou, když jsme měli asi 5 bodů na kontě, tak jako nebylo čas počítat nějaký série nebo nějaký takovýhle hlouposti, protože jsme hráli o záchranu, každý bod prostě byl strašně těžce vybojovaný, teďka je to jiný tým, jiná kvalita, ten fotbal si užíváme, každýho to baví, takže si myslím, že to je prostě absolutní rozdíl oproti loňsku. Jirko, děkujeme, co jsi říkal. Díky moc, díky za podporu. Tome, gratulace k vítězství, dneska to nebylo jednoduché, ale... No tak sám si viděl, že ten zápas se vyvíjel prostě brzký vedení. Už jsme si mysleli, že se nemůže nic stát, neproměnili jsme tam nějaký šance na 2-0, na 3-0. Soupeř se v obdivu hodně zvednul, my jsme mu to samozřejmě ulehčili, no ale v poločase jsme si řekli, že nepanikaříme a že prostě to musíme za každou cenu otočit. Povedlo se nám to, tak myslím si dobrý zápas, no. Lidi se bavili. Zápas výborný, každopádně pro domácí fanoušky určitě nervózní velmi, protože přáli vítězství, myslím si to asi to samý, co vy, že už to bude snadný. Ty patří s Pištou mezi a Jirkou Švarcem mezi nejzkušenější hráče. Zkus říct, jak tohle to prostě se může stát, že najednou proti 10 vedeš 1-0 a v poločase to je 1-2. No tak může se to stát, no. Prostě neproměněný šance, tam to bylo rozhodující, no. A soupeř se prostě chytil a nevím, no, ale zase na druhou stranu, jako nepanikařili jsme a otočili jsme to, no. Ale může se to stát, no, i takovýmu týmu, jako jsme my, no. Druhý poločas už byl ale z naší strany zase agresivnější, aktivnější, asi trenéři promluvili do duše trošku v poločase. Jo, byly tam nějaký ostřejší slova, takže to bylo znát a nevím, no. Ale myslím si, že jsme narazili na kvalitního soupeře a bylo to znát, i když byli v desíti, tak dobře kombinovali a no, ale my jsme
My jsme se prosadili a zaslouženě jsme vyhráli. Tome, děkujeme a protože palce je do dalších zápasů. Díky. Dneska velká dřina na to, že soupeř v deseti odpracoval celý zápas. Utkání bylo pro nás velice složitý a mělo říct, je to pravda? Tak bylo to takový trochu vyhecovaný. Když se vrátím k tomu, tak v tom začátku, tak tam vlastně jsme z začátku se dostali do výhody, kdy jsme zahrávali penaltu a byl brankář soupeře vyloučený. Tu penaltu jsme proměnili, ale paradoxně nám zřejmě uškodilo to vyloučení soupeře, protože ten tým se pak semknul, zdravě se naštvali, my jsme možná trochu polevili, spohodlněli, nevím, a do půle jsme ještě prohrávali 2-1. A nebylo to dobrý z naší strany, propadávali jsme, ta defenzivní hra našeho celého týmu byla špatná a to vlastně vyústilo v to, že jsme v té půli vlastně prohrávali. No. Každopádně ten druhý počas se to zase otočilo, jak třeba hodně pomáhají těch situacích zkušenější hráči v našem týmu, Tomáš Peštír, Tomáš Poláček, je to zná, že ty kluci jsou na hřišti v těchto chvílích, kdy zrovna prostě třeba ti mladší tápou a přemýšlejí o tom, jako proč v deseti soupeř je takhle dobrý a ve vedení? Tak vždycky jsou zkušenější a kvalitní kluci znát. Ale dneska jsme se prostě v té druhé půli, jako nehráli jsme dobře fotbalově, nebyl to nějaký buchy, jaký výkon z naší strany, ale tu druhou půli jsme se semkli a makali jsme a vlastně jsme tu hru vydřeli, jako Jirka Švarc ještě chytil penaltu, tam vlastně jsme mohli k ně prohrát, tam to bylo prostě vyrovnaný a jenom tím, že jsme prostě makali, jak jsme to nějak strhli na tu svoji stranu, i trošku ze štěstím a jsme za to rádi a jedeme dál v nějaký té sérii a doufám, že bude ta série pokračovat co nejdýl. Martě, děkujem a doufám taky. Já taky doufám, díky. Díky.